Otec tříletého chlapce z Ústí nad Labem to přehnal s alkoholem. Opilý se snažil uklidnit svého syna fackami a ranami pěstí. Ostrovní země se jako první vydala na cestu ven z Evropské unie. Evropa se otřásla v základech. A co bude dál? Jak se Brexit podepíše na životech více než 500 000 Evropanů a chodu celé unie? Jsou tu ale i běžní Britové. Ušetřené peníze Faragevo hlavní ESO se totiž konat nebudou. A šeptalo se dokonce o osamostatnění. Nacionální moravská vlna časem opadla, ale jak jste již slyšeli, Brexit byl pro mnohé impulzem k úvaze o vlastní samostatnosti. Tropická vedra pokračují. V sobotu naměříme 32 až 36 stupňů. V noci teploty klesnou na 22 až 18 a hrozí silné bouřky. Díky nim se v neděli mírně ochladí, bude převážně zataženo, na většině území s deštěm. Nejvyšší denní teploty 22 až 26 stupňů, v noci 19 až 15. V pondělí očekáváme přehánky, denní teploty vystoupají k 21 až 25 stupňům, v noci klesnou na 16 až 12. Kdo by nechtěl nahlédnout do soukromí slavných osobností pro inspiraci nebo jen tak pro zábavu? Právě to divákům televize Barrandov už několik let nabízí pořad Exkluziv. Dětská hra s houpacím lanem se málem stala osudným teprve čtyřletému chlapci. Lano se mu omotalo kolem krku tak nešťastně, že se skoro uškrtil. No a jak byli úspěšní, na to se teď podívejte. Někteří riskují pokutu a močí třeba za keři. Jiní si raději objednají v restauraci pivo, aby si mohli odskočit. My jsme si proto na vlastní kůži vyzkoušeli, jak těžké je toalety najít. Věřili byste, že s obyčejnou propiskou se dá dělat mnohem více věcí, než jen psát, že ne?